A já jsem tedy jasně řekl, že si vážím silného mandátu, který jsme získali, a že v příštích volbách kandidovat nebudu, protože mám mandát od voličů zde jako řadový zastupitel v Praze a dále pak jsem člen Evropského, abych položil tyto mandáty a kandidoval, to by nebylo důvěryhodné. To je důvod, proč jsem řekl, pokud někdo bude chybět topky a současně vést stranu do příštích parlamentních voleb, tedy být jednou osobou, lídr strany a lídr